Mám milovaná Kristýnko, slibuji ti, že tě budu navždycky ctít, budu tě chránit, milovat a budu tady navždy pro tebe. Celý svůj život jsem si přála najít svého životního partnera, svoji spřízněnou duši a ten puclík, který do mě dokonale zapadne. A už od první chvíle, kdy jsem tě poznala, jsem věděla, že to jsi právě ty. Jsi moje opora, jsi člověk, který mě vždycky rozesměje, který mě ve všech okamžicích života podrží, který mi splní každý moje bláznivý přání a nápad a vždycky tady pro mě seš. Vždycky jsem holkám říkal, že jedna z nejtěžších věcí v životě je najít si toho správného partnera. Láska, někdy se říká, že přijde jako blesk čistého nebe. Někdy je dobrý si na ní počkat, na toho pravého partnera. A já myslím, že to se právě tady Kristýnce a Lukášovi povedlo.